Ahoj, do redakce Mobile.cz nám právě dorazil tablet od Vodafonu s názvem Smart Tab 10. Jedná se tedy o tu variantu s 10-palcovou uhlopříčkou. Jak jistě víte, Vodafone už těsně před Vánoci oznámil, že začíná prodávat také 7-palcovou variantu. My tady máme teď právě v redakci tu 10-palcovou. No a v tomto videu si tedy velice rychle představíme, vybalíme z krabice a samozřejmě až později si tedy uděláme ten klasický plnohodnotný videopohled. V tomto videu si tedy to opravdu jenom rychle vybalíme z krabice. Já na úvod zmíním, že ten tablet samozřejmě pro Vodafone stejně jako tu 7-palcovou variantu vyrábí firma ZTE. Tady vidíte, na mě vypadl záruční list a pojďme už se pustit na samotnou tu prohlídku. Tak to vidíme, že vypadá samotný tablet, jak jsem říkal, je 10-palcový, takže je docela rozměrný. Já ho možná zatím zapnu a budeme si ho dále představovat. Sundám tu folii z displeje. Vidíte, že tady přední strana vypadá asi jako každý jiný tablet, tedy v podstatě po vzoru iPadu. Když to obrátíme, tak si můžeme všimnout celkem zajímavého povrchu na zádech. Je takový pěkně měkčený, pogumovaný, takže díky tomu se ten tablet celkem pěkně drží v ruce. Také si můžeme všimnout malých tady rozšířeních na každé straně, takže díky tomu opravdu se ten tablet pohodlně takto drží v ruce v té pozici na šířku. Jinak si můžeme všimnout, že takto po stranách je ten tablet lesklý, takový jakoby pochromovaný, což jak už si můžete všimnout, jenom jsem ho vyndal z krabice, sundal z ní folie a už jsou na něm vidět otisky, takže to je trošičku podle mě nevýhoda, ale to je tedy na subjektivním zhodnocení, zda se vám tyto materiály líbí. Možná se nejdřív podíváme do krabice, jaké další příslušenství k tomu tabletu dostaneme a pak se na ně ještě dále rychle podíváme. Tady vidíte nějaká příručka rychlá. Vidíte, Vodafone pro nás připravil i takové to neopranové pouzdro, takže do něj můžeme tablet schovávat a nosit ho například v baťohu nebo v tašce a nemusíte se bát, že by se vám poškrábal. A tady to už vypadá, že najdeme i nějaké příslušenství. Tady máme kablík, vidíte USB kabel s nějakým proprietálním plochým konektorem, takže bohužel asi tablet nebude mít klasický micro USB konektor, což je škoda. Tady máme základní pecková sluchátka s 3,5 mm konektorem. A tady už na nás čeká taková to oddělitelná, celkem velká nabíječka, opět tedy s USB konektorem. To, jak to vypadá, tedy je v té krabici všechno, takže se rovnou vrhneme zpátky na ten samotný tablet. Tady, teďka nevím, kde je nahoře dole, tak to bude asi položené nahoře, protože vepředu tady vidíme právě přední kamerku pro videohovory, jinak ta přední strana je úplně čistá, jelikož se v tabletu, což jsem neříkal, vyskytuje operační systém Android Honeycomb, tak samozřejmě nejsou potřeba žádná tlačítka na těle. Tady už se díváme na spodní stranu, kde vidíme mikrofon, právě ten systémový proprietální konektor. A napravo tady to vypadá na jeden hlasitý reproduktor, naproti potom budeme mít asi druhý, takže můžeme čekat stereo reprodukci. Vedle ní potom 3,5 mm jack pro připojení sluchátek a tady se nám pod krytkou skrývá, vypadá to na slot na SIM kartu, takže tablet má i podporu sítí třetí generace, kromě Wi-Fi, a tady je i slot na paměťovou microSD kartu, takže si výchozí 16 GB vestavenou paměť můžete rozšířit až o dalších 32 GB pomocí microSD karty. Takto na vrchní straně ještě vidíme tlačítko na regulaci hlasitosti a vypínací tlačítko. Vrátíme se ještě na ta záda. Ten povrch už jsme si ukazovali, ten je celkem zajímavý a zde vidíme i fotoaparát s rozlišením 5 megapixelů. Jak vidíte, postrádá například i přisvětlení, takže to je takový základ, pokud budete náhodou chtít něco zachytit. A tak to už se můžeme mrknout na samotný operační systém v rychlosti. Vidíte, máme tady původního průvodce, takže to zkusíme rychle přeskočit, abychom se dostali už do tabletu. Tak už nám to naběhlo. Vidíte běžný Android Honeycomb verze 3.2. Vypadá to, že je tady sice malá úprava například grafiky těch tlačítek, ale jinak se to tváří, že tam nebude žádná grafická nástavba, což si myslím, že je celkem v pořádku. Je tady samozřejmě nějaká tapeta po vzoru Vodafonu, ale jinak ten tablet vypadá celkem čistý. My si to samozřejmě podrobněji prozkoumáme ještě v redakčním testu a představíme si to v podrobném videopohledu. V tuto chvíli myslím, že jako takové rozbalení je první pohled na 10-palcový tablet od Vodafonu Smart Tab 10. To stačí, jenom ještě pro úplnost zmíním, že ten tablet je bez jakéhokoliv tarifu prodejný
za necelých 9 000, samozřejmě pokud si ho koupíte s nějakým tarifem, tak tam je nějaká minimální sleva, tak jako u každého operátora. Tolik tedy Vodafone Smart Tab 10, jeho rozbalení. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se tedy později i u kompletního videopohledu na mobilenet.cz.